Za tu dobu, co jsem tady nebyl, se událo dost věcí, a to jak v mém osobním životě, tak tady na YouTube vlastně se nestalo vůbec nic, proč to říkám. Čau lidi, vítám vás, ty vole, ani ten oční kontakt už nedokážu udržet s tou kamerou. Vítám vás po 3 měsících u dalšího videa. Teď jsem těma očima sklouzl na schvál, protože tady mám teďka list videí. Celkově mám tady otevřený svůj kanál a koukám se na svoje videa za poslední 3 měsíce. Za poslední 3 měsíce tady vidím, nebo 2 měsíce, ok, za poslední 2 měsíce tady vidím můj 5000. win v Clash Royale, což bylo asi jedno z nejhorších Clash Royale videí na mém kanále, z těch novějších, protože to už bylo takový to z těch posledních sil, kdy už jsem opravdu neměl na nic energii a už jsem prostě točit nechtěl. Na což navazovalo video o pauze, hned myslím, že to bylo pár dní potom, kde jsem oznámil, že nějakou dobu nebudu točit. To období bylo asi 2 nebo 3 týdny a potom jsem se v hrozný parádě vrátil na YouTube a bral jsem to tak, že už jsem teda zase znova YouTuber. Vydal jsem video o svém merči, ukázka nejlepšího merče na světě, tohle video je skvělý. A strašně moc si ho vážím, jsem na ně strašně pyšnej a hrozně mi baví na ně koukat. Potom hned na to vyšlo, jak vypadá nový YouTube Silver Button za 100 000. Tam jsem zase otvíral button, který tady teďka nemám, je zase tamhle úplně jinde. A mimochodem, mám změněný pokoj. Já se ke všemu dostanu, jo? Teď tady čtu svoje videa. Potom následovalo video o Fortniteu, který mělo 17 000 views, což na mrtvýho YouTubera docela úspěch, ale Fortnite to byl, jo? Takže to nevím, jestli to mám brát jako úspěšný video. Potom následovalo Ogi a jeho nový Clash Royale video, to je prostě video, který mezi těma ostatníma úplně vybouchlo, prostě 32 000 views, což zase na mě a na to, že jsem točil po pauze, velký úspěch. To mě ale znepokojilo, protože jsem oznámil, že Clash Royale už točit nebudu a najednou tam prostě 30 000 views mezi těma ostatníma a jako pak si říkám, čemu se mám divit, když jsem vlastně 2 roky Clash Royale kanál primárně, takže Potom vyšlo Brawl Stars, tam bylo 14 000 views a potom poslední video bylo před měsícem a to byla Pošta od vás, 4. díl, což bylo video, který jsem normálně točil doma a potom jsem odjel na Geekem, kde jsem to video stříhal. Pamatuju si to doteďka, bylo to docela hororový, protože po všech těch táborových hrách a všem prostě v 1 ve 2 ráno jsem usedl k tomu kompu a šel jsem stříhat Poštu od vás. Každopádně, tohle je teda měsíc zpátky, přesně vám řeknu, vyšlo to 26.7., což je vlastně měsíc a 2 dny. Tohle video je taky předtočený, docela solidně předtočený, protože ještě nevím, jak to celý rozplánuju. Jo, Pošta od vás bylo poslední video, které jste na mém kanále mohli vidět. Lidi normálně z mýho okolí by vám potvrdili, že už o YouTube mluvím jako o věci, o činnosti, která mi v poslední době dost chyběla. Máme teda konec prázdnin, je přesně 28., což jste mohli asi pochopit, když jsem tam říkal ty datumy. Wow. Za tu dobu, co jsem tady nebyl, se událo dost věcí. A to jak v mém osobním životě, tak tady na YouTube vlastně se nestalo vůbec nic, proč to říkám. V mém osobním životě se událo dost věcí a myslím si, že je jednoduchý si to dohledat. Kdybyste mě například sledovali na Instagramu, který máte teďka tady dole, koupil jsem si nový objektiv i přesto, že netočím na YouTube a vlastně už mi to ani nevydělává a vlastně jsem úplně mrtvý YouTuber, tak jsem si řekl, že by bylo úplně skvělý, kdybych si koupil nový objektiv, takže potom jsem si koupil nový stativ, na kterém stojí tahle ta kamera. Veliký a vlastně asi největší rozdíl, který jste si na první pohled všimli, protože ten objektiv asi úplně každý nepozná hned takhle na první pohled, je pozadí, který se změnilo a je to tím, já se obávám, že tady teďka hrozná ozvěna. To je milý to. Ale kompletně se přestavil zase můj pokoj. Můj pokoj, který mám napůl s bratrem, pokud nevíte, pravděpodobně jste zjistili, že mám bratra. Teď si zase říkáte, ok, to bys někdy mohl vydat nějaký room tour. Možná se k tomu někdy dostanu. Nebudu nic slibovat, protože já a slibování, že bude nějaký video, radši se tomu vyhneme, jo. Ještě jsem se asi vlastně furt nedostal k hlavní náplně dnešního videa. Pokud jste to nepochopili, tak jsem zpátky. Už po druhý za poslední 2 měsíce a doufám, že teďka už to myslím vážně. Pokud ne, tak ještě bude 3. video, že se vracím na YouTube. Doufám, že už mi to teďka vydrží, ale už v tuhle chvíli máme předtočený 2 videa. Říkám máme, protože ty videa jsou s Petkolem, když tady u mě přespával. Natáčeli jsme Audio Redder, co bys raději. A potom jsme natáčeli ještě hororovku Granny. No, máme předtočený 2 videa. A to mě velice, velice těší, že mám takhle předtočíno. Hrozně dlouho jsem přemýšlel, jak vlastně to na YouTube bude, co budu točit a jak to bude celý probíhat. Ještě to není 100% jistý,
ale chtěl bych rozšířit, jakože když myslím rozšířit, když říkám rozšířit, tak myslím opravdu rozšířit svoji fanbase, dá se říct, nebo chci točit nejrůznější hry, abych zaujal širší spektrum diváků z celého YouTube a aby prostě můj kanál mohlo dohledat víc lidí. Jo, bude to dobrý pro vás, protože budu točit víc věcí a bude to dobrý pro mě, protože mě budete snad sledovat, pokud vás ty videa ještě budou zajímat. Zároveň jsem taky přemýšlel, jak často bych chtěl ty videa vydávat. A zjistil jsem, že pokud chcete být v roce 2018 na YouTube úspěšní, musíte natáčet každý den video. Tak přesně to na mém kanále neuvidíte. Protože já nejsem schopnej, nebo minimálně jsem nebyl schopnej sestříhat ani dvě videa denně. Já jsem řekl dvě videa denně, že jo? Myslel jsem dvě videa týdně, samozřejmě. Hrozně moc bych chtěl mít ty videa jasně naplánovaný. Chtěl bych mít tři videa týdně a to v pondělí, ve středu a v pátek. S tím, že by ty videa nebyly tak šíleně sestříhaný, jako tomu bylo doposud, protože v poslední době samozřejmě už tomu tak moc nebylo. To jsem třeba jedno video stříhal dvě hodinky průměrně. Když se podíváte na ty půl rok starý Clash Royale videa, tak tam jsem opravdu byl schopnej jedno video stříhat třeba i 4-5 hodin a to opravdu nešlo. S těma videama jsem byl spokojený, ty videa sledovalo hodně lidí a já celkově vlastně všichni byli šťastní, ale postupně víme, jak to s Clash Royale bylo, jak to bylo s mojí tvorbou, jak to bylo se vším a já jsem si řekl, že jestli chci teda pokračovat, tak těch videí musí být týdně víc a abych docílil toho, aby bylo týdně víc videí, tak nesmím jednotlivý video tak strašně dlouho stříhat. Takže prostě to video bude v průměrné kvalitě, samozřejmě budu se snažit, aby to bylo sledovatelné, aby to nebylo tak, že to zapnete, zjistíte, že to video je úplně ohovně a zase ho vypnete. Budu se snažit, jak jen to půjde, uvidíme, jestli se mi to vlastně bude celý dařit, třeba to nakonec vzdám a vyjde jedno nebo dvě videa týdně, ale můj původní a prvotní plán jsou tři videa týdně a to už od začátku školního roku. Protože já, jak byly prázdniny, dovolený, na Geekampu jsem byl, člověk je furt někde pryč, tak nenašel jsem čas a vlastně přes ty prázdniny ani chuť, protože jsem si chtěl ty prázdniny užít, dělat nějaký YouTube. Ale jelikož přijde škola, tak zase nastoupí ten režim, tak víte, že musíte ráno vstávat a celkově vlastně všechno se zase vrátí do normálu, jako tomu je po většinu času během roku. A s tím bych právě chtěl vrátit i ten YouTube. Takže tohle to jsou moje plány. Rozhodně chci zkusit Brawl Stars, protože si myslím, že ta hra se chytne v budoucnu. Možná, abyste měli fakt jako takový ty nejstarší fanoušci radost, tak třeba jednou za nějaký čas vyjde i to Royálko. A to čistě pro mě, abych si to vzpomínal, abych si podíval, co do té hry přidali a jak tam celkově vlastně chodí. Fortnite je hra, kterou zapnu jednou za ty prázdniny, jsem ji zapl možná tak třikrát, takže ve Fortniteu ani nějak pokračovat nechci. I přesto, že ta hra je furt sledovaná, tak se tomu teďka chci snažit nějak vyhnout. Si nevím, nějak mě to omrzelo, jak se o tom tak hrozně moc mluvilo v jeden čas. Chtěl bych zkusit točit hororové hry, protože si myslím, že to je neskutečná sranda a to jak pro mě, když se to točí, tak pro vás, když pak sledujete, jak u toho budu posraný, takže to si myslím, že v budoucnu bude taky velká sranda. A sem tam bych chtěl taky vydat něco neherního. O Gicovi dobroty, jestli si vzpomínáte, úžasný pořad, který mě vždycky strašně bavil točit a poslední video z toho vyšlo asi před rokem, ale to tady zase melu jenom pár lidem, protože většina z vás se to zřejmě ani nepamatuje. Tohle z toho prostě jsou moje plány. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, samozřejmě můžete ho pozitivně ohodnotit. Pokud to ohodnotíte negativně, tak mi rovnou do komentáře napište proč. Já se to rád všechno pročtu. Myslím si, že teďka tady na tom kanále proběhla dost slušná čistka za ty dva měsíce a vlastně vyměnili nebo zůstali tady jenom někteří z vás, takže jsem celkově zvědavý, jaká komunita mě teďka bude sledovat, i přestože vím, že se to moc nezmění, myslím věkově, ale ty lidi jako takový tady obměnili. Fakt jsem zvědavý, pro koho v následujících měsících, nebo klidně i dnech, týdnech, budu točit. Díky za sledování, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. A že to bude sakra brzy. Čau!